Takže já vás opět vítám u hraní hry Harry Potter a tajemná komnata a teď by nás mělo čekat studování kouzla, které se jmenuje Spongify, či jak, což znamená, že... Hej, já si myslím, že je to tohle, tak ne. Jo, vlastně ano, my musíme jít do učebny a s tam nás to hodí na cvičení. Kouzlo Spongify by nás mělo teda naučit skákat přes takové ty plochy dole na zemi, takže pak bychom se mohli už teoreticky vydat i na... další hraní, a to konkrétně takové, kde jsem říkal, že se půjdeme konečně porozhlednout po hradě a budeme pátrat po nějakých těch zajímavých věcičkách, co objevíme. Já nevím, teďka ta Hermiona je výš ještě asi? Jo, ještě je výš. V tom horním patře jsem snad ještě ani nebyl. Nebo možná jo, ale teď si to nějak nevybavuju. Takže jdeme k Lockhartovi teda. Tady je teda, jak vidíte, ta Brumbálova pracovna a tady je Lockhart. Welcome back to your favorite class, Gryffindor students. Please hold your applause while we learn to spongify. Harry Potter, you look eager to soak up a little knowledge. Step up in front of class and we'll show 'em how it's done. Lucky me. Ano, je to ono, já jsem si myslel, že je to tohle kouzlíčko, ano. Vím, vím, už jsem se nějaké kouzla tady učil za ten rok, tak myslím, že to zvládnu. The wand that appears in front of you is going to move around the shape. When the wand is positioned perfectly over the arrow, press the corresponding arrow key to hit the target. There are three parts to this exercise. In each part, you must correctly and accurately hit all of the points in order to go forward. Round one. Begin. Tak jo, jdem do toho zase, jako kdybychom to neznali, tady tuhle tu zábavu máme každou chvilku. A je to první kolo. Tak, druhé kolo, taky pohodička, další bodíky. Teď už máme víc bodů, než Neville na konci minulého školního roku, když vyhráli. Mám ten pocit. Tak, vypadá to, že uspějeme i na třetí pokus a budeme mít za sebou další kouzlíčko. Tak ano, všechno vyšlo tak, jak má. Completed all of the exercises. 15 points to Gryffindor. You've done it, Harry. You have mastered Spongify. So now you can take the Spongify challenge. Tak to mám radost, že mě čeká další challenge. Takových jsem dneska měl fakt málo. Welcome Harry Potter to the Spongify challenge. To complete the challenge, you must find the completion star, which can be found several floors above us. Try to get to it as quickly as you can. If the challenge timer reaches zero before you have the completion star, you lose the challenge. To je, myslím, úplně nemožné. A to vím, to už nepotřebuji poslouchat. Aha, tady je dost krátký čas, na rozdíl od ostatní, vidím, že je tu tisícovka, tak asi tohle bude jeden z nejkratších levelů vůbec. Já vím, nemusíš mi říkat, že na to mám skákat, jako. Fakt mě to napadlo, jenom se mrknu tady dole, jestli tu není něco ještě. Tihle jsou tu, ale to nepotřebuju se, o ně se s nimi zabývat, tak zkusíme tohle. A jsme nahoře. První hvězda je naše, jdeme dál. Děkuji za info, určitě bys mě řekl něco strašně zajímavého, takže já jdu zase nahoru. Tak. Jsme zase opatrovíš. A zase opatrovíš. Teď mi to nějak nevyšlo. Tak zkusíme ještě tady. Tady asi bude něco schovaného, když je to takhle bokem. No, tak to je super. A teďka jako co? Hej, počkej. Děláš si srandu? Jo, takhle. Tak to jo.
Tak to už jsem si říkal, jak se tady ke budu dostávat. Tak, teď mě zaveste na druhou stranu, prosím. Tady čekám kartu. Tak jsem čekal marně. Musíme si počkat na vozíček. Teď to už doufám doskočím, jo. Jo, to je světlo, já, že co to je za divnou záři kolem mě. Jestli Harry dostává svatozář nebo co, a ona to byla přitom jenom tahle ta věc. A hvězdička nahoře, děkuji za info, tohle budu přeskakovat, tohle už po tolika partech této hry už fakt nepotřebuji vědět. Potvory jedny. Jo, já to můžu vzít a zahodit? Tak já to vezmu a zahodím, pakuj. Takže tohle potřebujeme dostat zřejmě. Ano, přesně sem. A teď už se dostaneme bez problému nahoru. Aha. Já jsem myslel, že mě to tam hodí jako automaticky, ale trošku přeci jenom ty skoky je potřeba korigovat. Dobrý, takhle. Máme otevřeno, bereme hvězdičku, máme 4 z 10, tak tohle bude asi jedno z těch... z těch kratších cvičení, protože třeba to minulé si pamatujete určitě, že mělo snad 14, nebo kolik. Nahoře je hvězdička, dobře, chápu. Tam je jáma, to taky chápu, takže bych si měl asi první tam zbavit těch potvor. Počkej, jo, tady je druhá za mnou. Jo, tak to je tam asi, abyste měli jistotu, že se nezabijete spíš. Já jsem si myslel, že to budu muset udělat, ale evidentně to není nutné. Nemyslím si, že bychom něco udělali za to, kdybychom ty kraby naházeli do těch míst. Takže bychom dostali něco jiného než tu podlahu zpátky, takže to projdu rychle. Tady se navíc ani nezdá, že by se tady nějak objevovaly výrazně kartičky v tomto levelu. Nějak to nevypadá. Zajdeme mrknout první tady dolů, co nás tady čeká. Jedny schované dveře a chrlič, který nám ale neprozradil, kde se ukrývá to, co jsme očarovali kouzlem Lumos. Možná tady nahoře. Přesně tak. Tohle jsem čekal, že bude průchozí, ale není. A tady jsou jenom přísady do lektvaru, takže o ty... A, nejsou, nejsou. Nejsou tady jenom přísady do lektvaru, ale já se musím dostat tady na tu římsu ještě jednou. Pojď. A odsud musíme doskočit sem. Výborně. Zbavit se Raracha. To nepotřebuji, ale chci sem. Tady určitě bude něco zajímavého. Aha, tu je zase hvězdička. To jsem čekal něco trošku zajímavějšího, přece jenom. No, nevadí. Asi to zase musíme vzít tudy. Šup. Skočíme dolů. A to už si tam pěkně do... flipendujeme a jsme nahoře. Koliká to mám hvězdu? Šestou? Sedmou dokonce, tak tohle už nebude asi příliš dlouho trvat. Tak tady je asi úplně konec, ale já bych se zašel ještě podívat tady dolů. Kam nás tohle může zavést? Počkej, aha, tak tam jsem asi... Tak tam jsem asi měl jít, já jsem si asi tu cestu nějak urychlil. To... Počkej, co? Kde to jsem? Ty tady jsem byl, ne? No jasně, tady jsem byl hned na začátku. No tak já se zabiju, to bude jednodušší. No tak to vypadá, že dole jsem asi byl. Tak budu pokračovat, je, ahoj.
Potvoro jedna veliká. Tak, teď už to přeskočím. Hvězda číslo 8. A už jsme skoro na konci, předpokládám. Tak, tam nahoře je hvězda, tu berem. Už je moje. A mám to. Tady ještě na konci nějaká truhlička, v ní bude tak protívané, jak to vidím tady v tomhle levelu. No tak akrumantule, no to mám radost teda, potvory. Hagrid by měl možná radost, kdyby vás tu našel, ale já rozhodně ne. Dáme teda Lumos, pokud se tu něco nachází zajímavého. Jenom Raraši. A tady něco je. Jau, běž pryč. Tak si vezmeme tady kůru. Tam máme tři, ale jenom jednu máme, tu druhou hovadinu. To se dalo čekat, že asi se něco takového stane. Takže si budeme muset cestu nahoru asi vyskákat. Tady budou zase jenom hovadiny nějaké, jako fazole, ne? Ne, karta není možná, to je snad první v tomto levelu. Tak ukažte, kdo na ní je. Je na ní Celestina Warbeckova, to je populární čarodějná zpěvačka, kterou si určitě čtenáři můžou pamatovat, protože od ní je písnička, která se jmenuje Kotlík horké silné lásky, či jak, a poslouchá to paní Weasleyová. Předpokládám, že se tady určitě... A protiva už je tady. Jo, počkej, ty na mě fakt útočíš, tak to počkej, to já si dám lektvárek. A ty běž taky pryč. Tak, já myslím, že už jsme na konci, to vypadá. Ještě tady možná nás to někam pošle. Tady nic, aha. Tak, už jsme u konce tady tohoto krásného skákání, to vypadá. Vypadá, nebo možná se to ještě něco dít bude, ale nečekám, že to bude až tak náročné. Když jsme tu měli ještě jeden save point, tak snad to nevěstí nic zlého a nebezpečného. No, nevěstí, je to dobré. Ještě tady si můžeme jednou skočit. Počkej, tak jestli si tady ještě jednou můžeme skočit, tak to znamená, že se tady něco ukrývá. Proč by nás to jinak nechávalo skákat? Tady něco musí být. A nebo je to past, tak duraši sem. Completed my Spongify challenge. The remaining time now becomes your personal high score. Dobrý high score mám, já vím, jsem schopný čaroděj. Na to, že jsem začínal na tisíci, tak mám 2500 těch vteřin, tak to je v pohodě, ne? Harry, the weekly Hufflepuff ceremony is back. Jo, kolejní slavnost, tak to se těším, to jsem ještě nezažil, to vůbec nevím, jaké je. Oh, možná bych byl i interested, ale kašlu na tebe teďka. Tak jdeme si nasbírat nějaké fazolky. To už všechno známe, Albusy. My už to nepotřebujeme slyšet. Už jsem to přece jenom tady probíhal několikrát tady tu tvoji lokaci. Ty vole, takové to animace. A tři jsem netrefil. Tak to nevím, jestli tak mělo být. To jsou zajímavé animace tohle. To je fakt dobré. Tohle je ale asi už poslední kolejní slavnost, na které budeme, když umíme všechny kouzla, předpokládám, ne?
Takže možná asi bude čas na prozkoumávání hradu teď někdy. Viděl bych to na to. Tady na tohle se dá určitě taky čarovat, že jo? Tak to byl krásný skok. A ještě nám zbývá relativně dost času, tak jdeme ještě sbírat ji teda. Tady ještě doprava můžu nahoru. Tady to říznu třeba doleva. Tady to už asi proskákané mám, tak zkusíme tuhle stranu. Tady si zkusím skočit. Hohoho, tak tohle je dobré. Ne, těsně před tím skokem. Tak teď se vsadím, že z tohohle rohu někdo vyběhne. O co? Jo. I could hear her wailing all the way from the grand staircase. And the court outside her bathroom is flooded again. You don't think someone else has been attacked, do you? Anything could have happened. Come on, let's go see what's up. Tak jdem se podívat teda, mě to zajímá, co se stalo. Mě to zajímá, Ronalde. Já to zkusím, ale jestli máš zase nějakou přísadu. Ale ne, tak tohle chci. Za 265, no beru. Díky. A další. Zase beru. Co máš, tak beru. Už nemám, jo? Tak počkej, tak já si tady těch 7 někde ukradnu potom a dojdu. Tak to je krásné, 4. Tak ukaž. Koho jsme to dostali? Gregory Mazaný. Slavný tvůrce Gregoryho Mazaného mazání, lektvaru, který přesvědčí poživatele, že ten, kdo mu ho podal, je jeho nejlepší přítel. Údajně se vetřel do přízně krále Richarda, tak přišel ke štěstí. Aha. Gregory Smarmy, víte, že tenhle je zmiňovaný, ale ne v přeloženém méně, hnedka myslím v prvním díle? Že je tam nějaký tajný vchod za sochou Gregory Smarvyho. Mám pocit, že to říkají bratři Weasleyovi. Glenda Chittock, popularizátorka programu Čarovná hodinka KBS, kouzelnické bezdrátové sítě. Aha. Carly Duke, solová kytaristka v populární kouzelné skupině Tajemné sestry. Takže zřejmě... Aha, počkej, to je Kirly Duke, to není ona. Tajemné sestry jsou sudičky, na to už jsem se tu ptal. Gideon Crump hraje na dudy v populární kouzelnické kapele. OK, tak jsme dostali samé hudebníky a budeme muset zase sbírat fazolky, protože jsme o ně teda výrazně rychle přišli. Ale vzhledem k tomu, kolik teďka máme možnost prohledat lokací po tady této části hry, tak... To bude určitě jednoduché to nazbírat. A tady vlastně můžeme si to takhle ulehčit. Myslím, že tady z dola každá ta ploška vás vyhodí někde jinde. Ale nevím teď, která kam. Tak tahle je nejníž. Co tahle krajní? Počkej. Jo, tahle krajní přesně to měla být. To si budu muset zapamatovat, to mi pak ulehčí hodně hraní v budoucnu. Říkám, potom se asi, já si musím ověřit, jestli je to tak, že můžu se pustit do sbírání těch věcí až po dohrání hry. Pokud jo, tak bych udělal samostatné video, kde bychom sbírali ty kartičky, protože to si myslím, že by bylo lepší. It's over there. Careful! My dad told me some books can be very dangerous. It looks like an old diary. Belonged to T.M. Riddle. Whoever he was, he didn't write in it. It's completely blank. Hello, Harry Potter. My name is Tom Riddle. I'm at Hogwarts and horrible stuff's been happening. Do you know about the Chamber of Secrets? Of course I know about the Chamber of Secrets. In my fifth year, the chamber was opened and the monster killed a girl. I caught the person who'd opened the chamber and he was expelled. I can show you if you like.
I can take you inside my memory of the night I caught him. Harry was entranced by the memory Tom Riddle showed him. Come on, gotta get you out of here. Come on now. In the box. It's all right. Come on out. There you go. Evening, Rubeus. What are you doing down here, Tom? It's all over. I don't think you meant to kill anyone, but monsters don't make good pets. It never killed no one. Come on. The least Hogwarts can do is make sure the thing that killed that girl is slaughtered. It wasn't him. He wouldn't. He never. Stand aside. No! Harry had always known that Hagrid had an unfortunate liking for large, monstrous creatures. But he was equally certain that Hagrid would never mean to kill anybody. Riddle might have got the wrong person. Maybe some other monster was attacking people. How many monsters do you think this place can hold? We always knew Hagrid was expelled, and the attacks must have stopped then. Otherwise, Riddle wouldn't have got his award. Riddle's diary! It's gone! What? But only a Gryffindor could have stolen it. Nobody else knows our password. Exactly. Kill this time. Let me rip. The voice! I just heard it again. Didn't you? I didn't hear anything. Harry, I think I've just understood something. I've got to go to the library. But McGonagall said we have to stay in here unless we're in class. And I've got to talk to Hagrid. If he set the monster loose last time, he knows how to get inside the Chamber of Secrets. Hagrid's hut is out in the grounds, Harry, but you know that. Follow me, Harry. Já myslím, že za Hagridem se ale půjdeme podívat až příště. Podíváme se tady na naší bedničky, kde najdeme kartu. Vezmeme si tady lektvary. Podíváme se na kartičku a hru si uložíme. Kartu, kterou jsme momentálně dostali, je Elmerick Sawbridge, proslavený poražením říčního trola, který terorizoval ty, kteří se pokusili překročit řeku Y. Dotyčný říční trol byl pravděpodobně největším druhu, který se kdy v Británii objevil a vážil 1 tunu. To je celkem běžný příběh z nějakých pohádek, že troll prostě žije pod mostem a nechce nechat projít lidi přes most. Takže tady si uložím hru a příště se vidíme na cestě do zapovězeného lesa, teda předtím samozřejmě za Hagridem. A podle toho, jestli se dozvím, jestli můžu vlastně až po konci hry sbírat ty kartičky, tak podle toho uděláme prohlídku hradu a budeme pátrat po kartičkách a skrytých místech. To ale až někdy jindy. Teď už se s vámi loučím, podívejte se na další videa na tomto kanále, jako je Potrova hodinka magická sedmička a hlavně doufám, že se uvidíme i u příštího videa.